Libore, ty máš za sebou velmi úspěšnou i juniorskou kariéru. Je tam nějaký moment, který převyšuje všechny ostatní? Tak já si myslím, že výhra Australian Open ve čtyřhře s Jonášem Forytkem, vlastně to jsou krásné vzpomínky, kdy jsme to ani jeden moc nečekali a vlastně pro mě ještě v 17 letech jsme to vyhráli, takže asi to bych řekl, že takový největší na oko bící úspěch, samozřejmě singlový úspěch asi čtvrtfinále Wimbledonu. Tobě se nebývale daří na českých challengerech, jak je to možné? Některé kluky to stresuje a ty vůbec jako bys ten stres necítil. Mě to stresuje, taky se přiznám, ale tam jak je nějaká ta domácí atmosféra, tak vždycky se sebe sám ptám, jak je to možné, ale myslím, že i nějaká ta jako domácí taková atmosféra, nebo prostě udělám si všechno, jak si podle sebe doma, si navařím, co chci. Takže ty vaříš i jo? Vařím taky, jo. Nevím, taky ta nervozita tam je vždycky, protože doma se chci předvést, ale zase tam jako bojuju strašně o každý míč, takže nevím, čím to je a nevadí mi to. Dal si o sobě už hodně vědět v roce 2021, když jsi dostal volnou kartu na pražský challenger a vyhrál si to. Byl to ten první moment, kdy se posunul potom vlastně i po Ostravě do elitní dvoustovky, který se řekl, jo, tak ono to půjde. Jo, tam si pamatuju, že jsem byl na hraně dostat se na první Grand Slam a potřeboval jsem tam uhrát nějaké body, ještě abych se dostal ze začátku, nějaké 2-3 turné to nešlo. A pak právě jsem tam zahrál 2 dobré výsledky, kdy jsem se tam už dostal v pohodě a držím se tam. Takže jsem rád, že, jak říkáte, že to tam prostě vyšlo, no, na těch českých challengerech. Na co jsi se zaměřil teďka před sezónou? Stačil jsi něco víc potrénovat, protože ta tenisová sezona je hodně dlouhá. A jaké jsou tvé cíle na novou sezonu 2024? Myslíte herní nebo výsledkové? Herní, výsledkové. Jo. Tak herní jsme pracovali nejvíce s trenérem na servisu a na přechod na síť, abych víc chodil na síť, víc tam dohrával situace, čeho bych chtěl dosáhnout, tak do stovky se dostat, anebo ze začátku se co nejvíc přiblížit a pak se tam nejlíp dostat, nebo prostě hrát stabilně dobře taky a snažit se o ty věci, na čem trénujeme. V jakých podmínkách hraješ nejradši? Na hardu, na antuce, v hale, venku? Na antuce asi zatím, ale hard mi taky nevadí. Hala je můj nejméně oblíbený povrch, takže dneska jsem si po dlouhé době dal nějaký zápas v hale, když nepočítám extraligu. Máš nějaký kariérní svůj cíl, osobní, který bys chtěl za svou kariéru dosáhnout? Nebo třeba vysněný sen? To si neříkám, tak jako sny jsou samozřejmě nejvyšší, ale nějaký cíl, fakt se snažím spíš žít jako v přítomnosti a prostě zlepšovat to, co zrovna můžu zlepšit a prostě krok po kroku se zlepšovat a jako ty limity jsou nekonečné, takže si myslím, že nějaké cíle si dávat, jako dostat se někam, pro mě to není, a nebo jenom ty krátkodobé si dávám. A takže kariérní cíl nějaký, dostat se co nejvíc, můžu s tím svým herním pojetím a se svojí hrou se dostat prostě co nejvíc, co to půjde. Kdo je tvůj tenisový idol, z některého z Vždycky byl Rafa, od malička jsem fandil Rafovi a teď poslední dobou samozřejmě Djokovic, jak hraje, tak je neskutečné a jsou s ním jako v okolních věcech, jak to dělá, takže určitě si beru hodně od Djokoviče teď.